se, jak se zbavil jednoho z hráčů a Jeremy Blaine ukazuje, že je nejproduktivnějším obráncem extraligy. Byla nenápadná akce, Najman se výborně zpracoval puk. Chyba a tohle je velká příležitost a je to 1-1. Mozík a Mozík 2-1. Další zákrok Patrika Bartošáka, Řepík. Další střela, opět zákrok a teď je to! Přátelé, vás vítám u dalšího videa a dneska mám můj svátek, takže mě popřejte a dneska jedeme na GBB Arena, kde jsem vás byl dneska ráno, protože dnes na Federalecké hlavě se zahraje proti Spartu Prahu, protože mám špatnou zprávu, že jsem nezal šálu a čepici, tak jsem trtlo, takže musím vzít na 10. prosince. A neděle 3. prosince musím zrušit ten utkání, protože s maminkou jdeme na 10. prosince příští neděli. To bude adventní kalendář. Ano, přesně tak. Tak, za chvíli jsme tu 17.55, ale bude to zpoždění. To je zemní stadion Hradec Králové. Takže máme zpoždění, takže... Nemá, tady pardon. Autobus máme zpoždění, takže... Jsem teda Ondřej Beneše a teda pardon, Ondrové hokej, protože mám můj kanál. Tak se vidíte, těšte se na nás na ČB Areně, taky budem tu. Přátelé, já se obávám, že bude tam i zpoždění, takže nevadí, takže budeme zpoždění na zápase, takže budeme tam asi 18.02. Budu si se na to místo 3 a česle a sektor G. Je to pravdu. Ta první kolo Hradec vede 1-0, ale to je černobílý. Tak Sparta bude mít velký problém, ale Hradec bude to velmi dobrý. To byl šťastný. To byl. Viděli jsme, že kolo platí, takže bylo to, už to kolo platí, takže Hradec stále, takže Hradec vede Spartu Prahu 1-0. Vidíte tady, jak kluci hrajou.
1-1. Byl to asi Michal Řepík. Tak jsme viděli gólu. Tak jsem natočil gólu a Sparta vyrovnává 1-1. Přestávka. První třetiny 13 sekund a 13 minut a 2 sekundy do konce první třetiny. Manfred Hradčkala a Spartu Prahu 1-1. Bude druhá třetina. Tak, druhá třetina začíná. Zajedná jedna pro Manfreda Hradčkala a Spartu Prahu. Pozor. Teď se srandil. To je neuvěřitelné. 2-1 pro Hradčka, ale tak Sparta Praha má velký problém. A
celou chvíli 2-1, no a nemá čepičku, má paťušku. Rolec Brně, to je první kol v historii Mafedrolecké hale. Výborně. Lotyšsko, bronzové medaily historii mistrovství světa. Konečně přestávka, Hradec vede Spartu Prahu 2-1, 13 minut a 26 sekund do konce druhé třetiny. Konečně přestávka, Mafedrolecké hale stále vede Spartu Prahu 2-1, 7 minut a 21 sekund do konce druhé třetiny. Stále vede Spartu Prahu 2-1 a bude závěrečná třetina už za chvíli. Začíná závěrečná třetina a Hradec stále vede Spartu Prahu 2-1. Na to je čistý, protože tam máme velký problém, tady je to čistý, oba to bude dobrý, takže zápas může asi pokračovat. Vidíme. Tak čistý, čistý. A bude to velmi hotové. V pořádku, už je to hotové, takže zápas může pokračovat. Kovečí přestávka, Hradec stále vede Spartu Prahu 2-1, 12 minut a 29 sekund, do konce třetí třetiny, závěrečné. Kovečí přestávka, Hradec stále vede Spartu Prahu 2-1, 6 minut a 30 sekund, do konce třetí třetiny. Přebyl by pro tady 38-21, ale nevíme. To se nějakou uteklo. Se pohádali. 38-51, no a jako nevím. Tak asi 38-51. Přebyl by pro tady. Takže bylo to offside. A nejde to, ale nedá se nic dělat, protože Hradec jde o písko gólu. A nejde to vyrovnaný. A už teď kleskají. A je to konec. Hradec vítězí. Je to utkání s Spartou 2-1 a vyrovná tak podobné vítězství. Obrovská radost proti Mafedu a obrovské zklamání proti Spartu Prahu. Takže se tady věci zbavé učíme, mějte se krásně a příští neděli 10. prosince se uvidíme proti utkání Kometu Brno, teda AC Kometu Brno, které Hradecká ve 10. prosince se hraje s Kometu Brno. Ale bohužel neděli 3. prosince 16 hodin nebudeme tady na Tibere aréně, protože biskupka bude slavit 25. narozeniny, takže je to můj svátek vítězství 2-1, jako stejně jako Kladně. Takže mějte se krásně a příště na utkání. Ahoj. Zaťovič vychytaný, ale Tomáš Marcinko se prosazuje.
a ještě z toho může být příležitost. Zdeněk Kokál dává gol v oslabení a Kokál na chvíli nevěděl, kde má kotouč. To je příležitost, ve které se ocitl Tamáši. Ještě jeden gol, který dává gol. Kristian Pospíšil může poslat Kometu do vedení 3-2. Pospíšil dává gol.